Tak, my tady dneska kopeme, abychom tomuhle lesu po kůrovci se pomohli zase trošičku dostat na nohy. A když se podíváte, kolik nalítáme kilometrů, tak jsme chtěli té přírodě něco vrátit. První člověk, který bude zapíchnutý do země ke stromečku, který vysazujeme, je Jan Vondrák, neboli Bodlas, náš daňový poradce, který s Exponexem je úplně od počátku. Já mám Karat Software. Když třeba byl covid a my jsme byli v těžké situaci, tak byli jedni z prvních, kteří nám pomohli. Tiskárnu Didot. My s nimi tiskneme naše tiskoviny. Vyfasovala jsem Comimpex, náš IT support. My sadíme stromeček za firmu Levron. Hele, tak já tady dávám za naše americké klienty, aby jim tady vyrostl krásný zelený strom. Tady dávám pichátko za naše francouzské klienty. Tak za italský, ty jsou za seudské. Tak. Já mám tady pichátko za Expolite. A já mám teda zapíchnout cedulku pro kleč, který nám dodává audiovizuální technikou. Já sázím stromek za firmu Habegr. Bradway, to je firma, pro kterou teď děláme stánek. We are here today because the nature gave us work and it's time for us to pay it back.